Nevím, jestli váš, ale můj sen, můj dětský sen bylo vždycky si postavit dům na stromě a tam si prostě bydlet, žít a tak dále. My dneska, dámy a pánové, projdeme právě tady ty stromové domy a projdeme to od nejhoršího po nejlepší. Takže myslím, že to bude dost zajímavý. Podíváme se tak, jako bude to takový video na chill, takže určitě si dejte něco dobrýho tady k tomu videu, jo. Po dlouhý době můžeme znova použít magický like pravým způsobem a to tak, že pomocí našeho magického lajku si přímo tady k Franklinovu domu postavíme dům na stromě, jo. Takže zní to neuvěřitelně, já vím, ale pojďte na to. Takže pojďme tenhle ten dům postavit pomocí vašeho magického lajku a jdeme na to za 3, 2, 1. Oh, tak ty krásno, musím říct, že to byla docela rychlost a podívejte se na to, opravdu jsme si postavili. Budeme tomu říkat, jak měl Jake Paul Team Ten House, tak my máme Atlet House. Ještě ale na chvilku zpomal, protože bych chtěl poděkovat sponzorovi dnešního videa a to je hra Raid Shadow Legends. Je na čase, aby si ve svém životě udělal pár změn. Už jsi snad sundal démonického lorda, rozbil Ice Golema a co třeba bojování proti milionům reálných hráčů v aréně? Je čas na raid. Objevují miliony kombinací šampionů, raidy do dungeonů, kampaňový souboje a PvP arény. Já osobně jsem si teda na raidu oblíbil, když vám to tady ukážu, tak hlavně tady toho šampiona, tady toho orka. Je to úplně skoro ta začátečnická postava, ale vyleveloval jsem si tady jakoby ty meče a tak dál. Dál se mi na téhletý hře líbí systém taverny a v neposlední řadě musím určitě zmínit rozmanitost bossů a boss fightů, což je taky naprosto skvělá věc. Tenhle měsíc raid vydal velký New Doom Tower update. Jsou tady dva nový obrovský bossové, pokud ti ale tady dva nadupaný bossové nestačej. Celý měsíc je naplněný úžasnýma eventama a turnajema. Dokonce tady bude jeden speciální event s novou vymožeností a to je Super Raids. Jestli je nějaký čas, kdy je raid začít hrát, tak je to právě teď. Pokud chcete dostat odměnu, jediný co stačí udělat je kliknout na odkaz v popisku nebo naskenovat můj QR kód, dostanete za to hrdinu Honoru, 200 000 stříbrných Ancient Chart, jeden XP boost na doplnění energie. Všechny odměny pak najdete přímo tady, až budete ve hře, najdete mě pod jménem TLETCO a my už jdeme zpátky do videa. No, tyjo, jako, hele, je vidět, že to je dělaný narychlo, ale jdem se podívat dovnitř a jsem zvědavej, takhle jenom je to taková ochutnávka toho, jak by teda vypadal náš tady dům na stromě. Máme tady nějaký lampy jako osvětlení. Zkusíme, jak by to vypadalo večer, jo. No, tyjo, že by to bylo nějaký nádherný, to se úplně říct nedá, jo. Dáme se zase den. Máme tady proskokový skla, nebo nemáme, pojďme to zkusit a tyjo, ne, tak pozor, jestli tady máme dvojitou vrstvu skel, tak beru všechno nazpátek a prostě jako myslím si, že tenhle ten dům je docela v pohodě, akorát se teda nestihl zařídit, jo, takže tohle to je první náš takový dům, který jsme si postavili, ale my už se teď opravdu pojďme podívat na domy na stromě. Právě už se nacházím před prvním domem na stromě a já schválně jsem se ještě takhle nekoukal na celý ten dům, no a teď se na to podíváme společně, takže jdeme na odhalení za 3, 2, 1 a boom! Ty kráso, no, tak jakože na to, že tohle to má být ten nejlevnější dům na stromě, tak jako by ta konstrukce, jako furt, jo, to muselo být docela drahý a jsou tady docela dobrý káry, ale to hádám, že budou jenom nějaký sousedi. Musím teda ocenit, jako co možná na tom by bylo drahý, tak je ten výhled, protože jako tenhle ten výhled, to je nádhera, jo. Vidíte tady krásně na celé město, jste hned vedle observatoře, co víc si prostě přát, ok, takže když vejdeme nahoru, tak tady máme, ukažte, tyjo, pozor, ale začínám fakt pochybovat o tom, že to je ten nejlevnější dům. Máme tady nádherný jídelní stůl a krásný takhle panoráma, jo, takže každý ráno můžete snídat s pohledem na Maze Bank, nebo třeba na to, jak tady atlet moduje celý město. Představte si, že by tady někdo žil a teď já bych zrovna testoval nějaký mody a vždycky bych proletěl, třeba zničil mu ten barák. To by bylo docela, to by byl blbej svět, jako ve kterém já bych jenom modoval a ničil tady celý město, ok. Jo, pozor, moment. No to má teda ještě další patro, takže půjdeme se podívat do další komnaty tady toho nádherného skvostného domu a další komnata obsahuje, ale, tak jo, už chápu, co tady chceš schovávat, no jo, proto dům na stromě, viď, jako tohle to by se mi moc nelíbilo, ne, že by, představte si, že si tak jako pochrupujete a teď tady před váma vaši kámoši prostě ve 4 ráno hrajou kulečník, no nevím úplně, jo, to není úplně si myslím, to není úplně jakoby nejlepší a když se podíváme, ale výhled, no pozor, máme k tomu dokonce tady dvě slečny, každopádně výhled je takovej nádherný, jo, jako výhled musím říct, je fakt top tady, kolik tomu dáme, dáme tomu, jo, necháme si rezervu, jo, když tak to přehodnotíme, každopádně zatím tomu dávám takovej
8 bodů z 10, jo. No, k druhému domu si dovolím takovou první poznámku, a to je ta, že je to teda ve vysokých horách, takže jako nedoporučuju si to kupovat jako daily barák, spíš takovou rekreační chatu, ale oh yes, tady už ho dáme, pánové, vidíme. No a jako musím říct, že vypadá zatím docela dobře, jo. Vypadá to docela dobře, na to, že to není ten nejdražší. Jak teda bude vypadat ten nejdražší, jo? To bude nějaká úplně mansion. Už jsem se lekl, že tady budeme muset parkourovat. Každopádně, to představte si, že byste museli chodit tady po těch kládách. To by nebylo nejlepší. No a jdem se podívat dovnitř, jo. Takže zdravíčko, přišel jsem na tu recenzi tady toho vašeho baráku a ukažte. Tyjo, zatím, jako musím říct, že třeba architekturu, no jasně, dvě velké televize, nevím proč dvě, stačilo by možná jedna, jo, zase to nemusí přehánět. Co trošku necením, tak je to, že tady neuřízly ty větve z toho stromu, na kterém je to postavený, ale, a hlavně ten strom, nebo jako možná chtějí jako navodit takovou tu přírodní atmosféru, jo, bych to řekl. Jasně, tady máme kuchyň, lednici a výhled, ale výhled je taky hezký. Jako není to výhled na město, ale je to prostě výhled na celou tu přírodu a tohle to je nádhera, jo. No tyjo, tady bychom mohli možná trošku spadnout. Nevím, to si nejsem jistý, jestli tam, jako rozhodně to testovat nebudu, jo, ale nahoře, no jo, dámy a pánové, za prvý je to hrozně útulný, všude jsou plazmové televize, ale podívejte se, je tady normálně gaming setup, ty kráso, jako, hele, za mě, jasně, tenhle ten dům už teď za mě vyhrál a vzadu tady máme co, to bude nějaká, jasně, to je koupelna, ale pozor, v koupelně navíc máme výřivku, takže dámy a pánové, za mě tenhle ten dům, ještě jsem si nechal tu rezervu, za mě tenhle ten dům prostě 10 z 10, jo, když tak dáme 11 z 10, když ten třetí bude nějaký fakt jako o dost luxusnější. A další test uděláme teď a to je test skla, jo, tak co, je tady sklo, tyjo, výborně, dvojitá vrstva skla, zkusíme ještě proskočit jednou, boom. Dobrý, naštěstí je všechno dobrý a my se jdeme přesunout na ten nejvyšší týr, na nejdražší dům, který tady seženete. No a dámy a pánové, přesunuli jsme se do zdárného závěru a máme tady poslední dům, no a musím za mě... Zatím podle těch schodů se trošku bojím, co nás čeká nahoře. Támhle mimochodem máme asi jakoby souseda, který, podívejte, ten si tady jako felí u mostu a... Počkej, kdy to je z toho, ne? No jako ono to je kousek od toho bejvalýho domu, ale to je u Altruist Campu. Kámo, tak počkej, no ne, neříkej mi... A jako to je nejdražší dům, jo, počkej, už jenom ty schody, podívejte se na to. Tak to si ze mě děláš srandu, že tohle je nejdražší dům na stromě, který v Los Santos seženete. Tak jako kdybych reálně si tohle koupil, kámo, bacha, jo, bacha hlavně, opatrně, tak, výborně, opatrně jdeme nahoru, jako je možná nejpřirozenější, jo, to je pravda, ale já teď docela mám strach, že tady spadneme dolů, počkej, tak opatrně, Franklin, výborně, pojď nahoru, bum, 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 kámo, tak, dobrý. Ale v klidu, ježiši Maria, OK, tady je takovýhle vstup, tak jdeme dovnitř a proč to nejde otevřít, počkej, proč to, no hele, už jsem se sem konečně dostal, bylo to teda zase trápení, takže dámy a pánové, tohle je nejdražší dům v celém GTAčku, který si můžete na stromě koupit, tamhle máme vyvěšenou dokonce hlavu Bigfoota, každopádně pojďme se na to podívat, jo, takže jako je to hezký, jo, je to takový útulný, máme tady plazmovku, OK, ta nesmí chybět, hezký výhled, je to dělaný takový hodně jako do přírodná, co máme tady vzadu, ukažte, oh, fontánku, nebo to má být jako, no, fontánka, výřivka, takový zvláštní zatím, jo, nevím, kámo, mám z toho velmi smíšený pocity, ok, tady je krásný obýváček, oh, no tak jako zas pozor, výhled na Mount Chile je jako bezkonkurenční, ale co tady bude dál, kuchyň jako taková, no tak kámo, kuchyň podprůměrná, a co dál? Hele, já čekám, co mě tady zaujme, jo. No, postel dobrý, plazmovka, jasně, to bylo ale i v tom minulém. A tady, ukažte. Oh, grilovací koutek. No, to je, hele, ten nevím, jestli tam úplně, tam byl grill takhle, takže to je novinka oproti tomu. A co máme tady na střeše? Jo, tady na střeše, jo, tady na střeše prostě máme kus přírody, solární panely, dokonce takovouhle budku, přes kterou můžeme pozorovat něco, nevím. Nevím co, samozřejmě nesmí chybět plazmovka, která vám chytne hned, co začne pršet. No ale dáme pánové, tohle byl teda nejdražší dům. Já jdu se skočit dolů. Bum, pojďme se skočit dolů. Tak výborně. Já doufám, že dnešní video líbilo, takový víc načil, takže bylo by to už úplně všechno. Mějte se krásně a čau.